Takže poslední dobou poslouchám hodně audioknih, jako třeba Severskou mytologii od Neila Gaimana jsem doposlech a bylo to super, teďkon Všemi dary obdarovanou posloucháme, to taky velice dobrý a ten vím, kdo to napsal. No ale předtím celý tohle to začalo tím, že jsem si pořídil Marťana od Andyho Weira jako audioknihu, protože jsem prostě neměl čas na tu normální knihu a strašně se mi líbil film, takže jsem si to chtěl prostě poslechnout. A co se týká lidí, kteří to namlouvají, všechno absolutně v pohodě, Jan Vondráček a Zadražil, myslím, taky Honza, tak oba jsou dobrý a jejich projev, jejich jakoby prostě dikce a tohle to všechno je absolutně na skvělý úrovni. Knížka jako taková, nemusím snad ani říkat, že je absolutně boží, že jo. Máme tu příběh Marka Votnyho, který uvízne prostě na Marsu a tam nějakou dobu tak nějak poustevničí. On sám je velice cynický a vtipný člověk, čili my sledujeme z nějaký části tady jeho deníky v té knižce, pak samozřejmě i dění na Zemi, v NASA a pokusy, jak ho zachránit, různý tohle plánování a všechny možné další věci. A v téhle knížce je prostě spousta zajímavých charakterů, vedlejší postavy jsou dobře napsaný. A zkrátka jako kniha je to velice dobrá záležitost, i ten film jsem tady recenzoval, je to taky skvělý, je to prostě chytrý, vtipný a fakt realisticky pojatý sci-fi. Viděl jsem nějaký rozhovory s vědcema, který říkali, že by technicky vzato bylo něco podobného vlastně i možný, přestože to pěstování na Marsu a tak dále. Tak jako není to úplně košer, ale zakládá se to na velice reálných věcech, čili ale ta knížka vás i celkem dost poučí o různý jen fyzice, matematice, nebo já nevím, prostě těhle z těch všech možných vědách, který on tam používá pro svoje přežití. Mluví se tam i o nějakých kódech, počítačových a takhle. Všechno to jsou reální věci, takže to je velice cool. Ale mám s tou audioknihou jeden problém, který mě tak nějak přinutil, abych začal točit tohle video. Ten problém je, že mezi kapitolama jsou občas v audioknihách takový zvuky. A ty zvuky, které jsou v téhle knize, jsou občas neuvěřitelně otravný a neuvěřitelně hlasitý. Já si tady zapnu Alza Media, mimochodem dám vám affiliate link na tuhle knihu do popisku videa, protože když už o ní točím video, tak proč na tom neskusit zarobit nějaký tylové, že jo? Ale poslouchejte sami. To je asi 1000 dnů jídla, které nemám. A nemám ani plán, jak si ho opatřit. Do prdele. No a to je v zásadě ten důvod, proč jsem chtěl natočit tohle video. Já totiž poslouchám audioknihy docela často, když si lehnu tak jako před spaním, že jo? A tohle to mě vzbudilo asi 20krát, když jsem teda jako usnul při tom příjemném čtení a náš Zadražila nebo Honzy Vondráčka prostě najednou píbu, pítr. A já jsem se vzbudil a byl jsem neuvěřitelně nasraný, že to tam někdo dal. Navíc mi to přijde tak, já nevím, o pár decibelů prostě hlasitější než hlasy těch herců, který to načítají. A to prostě není OK. Bylo by mnohem lepší, kdyby někdo vzal tu audioknihu a prostě ustříhal tyhle z ty konce a pak to dal na net znovu zadarmo, tyjo, nebo zadarmo pro lidi, kteří si ji koupili normálně, aby si to mohli stáhnout bez tadyhle z tý, já nevím, bez tohohle z toho prostě porodu pro uši, který je přítomný v té knize. Ale jinak je to prostě velice dobrá záležitost. Tak a pokud to budete poslouchat, ku příkladu, když někam jdete a takhle, což jsem taky dělal, tak většinou času to není tak hrozný, pokud teda nejdete nějakou úplně rušnou ulicí a nemáte sluchátka zrovna úplně na maximum, abyste vůbec pořádně slyšeli. V těch chvílích to občas může být taky dost nepříjemný, takže prostě tadyhle ty zvláštní nehudební přechody mi trošku kazily požitek z té audioknihy, občas jsem se tak nějak jako bál, to vypadá jako, že už se to chýlí ke konci, zkusím to přepnout sám, abych se vyhnul tomu otravnému zvuku, co bude na konci, ale bohužel nedokážete odchytit všechno, i když tohle to děláte, protože tu a tam je jeden z těch hudebních přechodů i v polovině nějaký kapitoly, když třeba se děj přenese z Marsu na Zemi do NASA a tak podobně. Čili to je bylo hádám všechno. Velice dobrá kniha, o něco horší audiokniha kvůli tomuhle z tomu zvláštnímu rozhodnutí. No ale co s tím naděláte? Jestli chcete audioknihu, tak volba je tohle nebo nic. Každopádně díky moc vám všem za sledování a díky mým MVP patronům. Nevím, na který jsou straně, možná jsem ukázal blbě. No to je jedno. Dejte like, dislike, odběr nebo cokoliv jinýho a někdy příště.